Takže ahoj, já vás vítám u mého nového let's play, je to vlastně můj první let's play a je náhodou Paraworld. Předem říkám, že tohleto točím hlavně pro svoje kamarády z blogů, takže asi něčemu z toho, co budu říkat, nebudete rozumět. No, já tady asi nebudu zbytečně dlouho mluvit a začneme hrát. Jak vidíte, mám zatím demo, takže tady mám jen první 2 mise, ale už mám objednanou hru jako takovou. Takže si dáme nový profil, jmenujeme to třeba Beta Raptor, tak se jmenuju. Jinak Jirka to je jméno mýho počítače, Jirka se jmenuje můj táta, ne já. Tak. No a dáme si kampaň a začneme misí nultou, to je tutoriál. Jinak teďko bude následovat dlouhá animačka, tak já ji nechám, ale je v angličtině. Protože bohužel nemám, demo je v angličtině. Já vám pak dám odkaz do popisku videa na jako jednoho slovenského mýho kamaráda, který to má v češtině a tam se můžete na to podívat. Tak, jdeme na to. Tam až se nám to načte. Načítá se nějak dlouho. No. Můžeme začít. Jak vám mohu pomoct? Vaše společnost SIAS exaktní. Ano, vím. Společnost pro exaktní alternativní vědu. Přesně, říká se, že docela štědře podporuje nový vědecký výzkum znalostí o našem světě. A takovou podporu právě teď potřebujeme. Co tedy víte o světě? Vím, že tohle zní šíleně. Našla jsem několik šupin. Podle analýzy DNA pocházejí z Triceratopse. Přesto ty vzorky nebyly starší než 70 let. Jak jsem říkal, jsem geolog. A tady jsem, protože jsem při provádění stratografického výzkumu v terénu narazil na skalní vrstvy ze 3 různých geologických období, které se mezi sebou proplétaly jako cop na té stvrklé hlavě. A jestli to mohu říct, pane, během svého posledního výzkumu v astromechanice jsem narazil na data ukazující ohromné nepravidelnosti v gravitačních polích. To může vést pouze k jedinému závěru. Existuje druhý svět. Naprosto upřímně, pane, jste naše poslední naděje. Pokud máme pokračovat v práci, potřebujeme vaši podporu. No, mohli bychom vám ukázat několik docela poučných věcí. Ado, vzala bys naše ctěné kolegy na prohlídku? Jistě, velmi ráda. Pojďte prosím se mnou. Vítejte na palubě, slečno Holmlandová, pane Benedeku, pane Kole. Potěšení je na mé straně, slečno. Prosím, říkejte mi, Ado. Všichni. Společně zažijeme něco neuvěřitelného. Co se toho týče, slečno Ado? Ti bych si zatím ráda nechala pro sebe. Ale můžu vám říct tohle.
Na místě určení budeme asi za 6 hodin. Tam uvolníme přenosný modul a zanedlouho poté dorazíme do samotného výcvikového Promiňte, tábora. co přesně je ten přenosný modul? Ten předmět tamhle. Myslíte tu bednu? Když tomu tak chcete říkat. Tohle se mi nelíbí. Nemám chuť nechat se vyhodit z letadla v dřevěné bedně. Co je, Stino? Co pak nemáš smysl pro dobrodružství? Jestli to tak předtím nebylo. Teď jsem tady jen z čistě profesionálních A důvodů. k čemu ten přenosný modul potřebujeme? Předpokládám, že kvůli pozorování nebezpečných druhů nebo něco takového. Sestoupíme v něm dolů na zem, abychom nemuseli používat padáky. To je všechno. Vyskočit z letadla v té bedně se mi pořád nijak moc nezamlouvá. Ale zlato, já s tebou skočím do bedny kdykoliv. Všichni se pevně držte. Jsme připraveni na sestup. Dámy a pánové, vítejte ve Viking Parku. Skvělý, tak tomu říkám příjezd. No, tak jo. Welcome to Viking Park. This tutorial will teach you the basics about the game's controls. Tak jsme přistáli s velkýma You can lagama. use the log Přestaňme to skákat do reread řeči. dialogues and notes. No. Takže máme tady 3 hlavní I'm hrdiny. sure you're exhausted from your travels. Why don't you rest up a bit and then explore? Tady this bohužel one? ta hra nejde nějak zapauzovat, tak já to můžu zkusit ještě takhle. No. Tak, máme tady 3 hlavní hrdiny. Jsou to Stina, You can use the arrow keys to Bella change the camera a position. Anthony. Tady máme tadyhletu. To je taková zajímavá postava. Nejdřív je hodná. Forwards will zoom in on the action and give you a close-up view of your units. Já se To zoom omlouvám. out and get a quick Můžeš overview of the zmlknout situation, na chvíli ty just roll your mouse mentore. wheel backwards. Ti budu říkat mental, to bude nejjednodušší. Se omlouvám za menší střih, protože Frap z nějakého důvodu zastavil Rolling the nahrávání. mouse wheel forwards Ale no will jo, zoom in tak- on the action and give Jak you to a chceš. close-up view of your units. Stačí? To zoom out and get a quick overview of the situation, just roll your mouse wheel backwards. Great. No, hurá, děkujem. You can also change the camera position by pressing and holding the Alt key. Alt, Right-clicking a point in the landscape and then Right click. pulling it towards you. no jo, ono to vážně funguje. Ne, já už jsem to samozřejmě hrál, tohleto, ale... A, další animačka, doufám, že se to zase nebude kousat. We're under attack! To arms! I'm afraid your rest will have to wait a bit. Come on! Máme jít za tou Adélou, jak jsme si ji pomenovali. Tak, Question marks Jak to point out děláme? places which are important for the completion of an assignment. Move the mouse pointer over the question mark. A tooltip appears explaining exactly what you have to do here. Assignments are automatically added to the quest log displayed in the upper right-hand corner of the screen. tady. The quest log starts to blink whenever you get or complete an assignment or when an assignment changes. Právě se změnil úkol, tak nám to tady bliká. You can select Podíváme, units co máme by dělat. either left-clicking them or drawing a selection box around them while holding the left mouse button down. Nesmějí zemřít hrdinové You a can also první select krůčky. units by left-clicking them in the Army controller. Máme do nějakého If you armeru, want to add another markeru unit to a poslat group hrdiny. already Tak to nevím, co selected, to je. just hold the Control or Shift key down while left-clicking the unit to be added.
Orders are given using the right mouse button. For example, if you want to send one or more units to a particular place, you just select the appropriate units and right-click the place you want them to go. Jo. Tak, máme jednotky. You should help them. Send the units to Ada. Jo, tak máme jít za Adélou. Tak, máme modrý, to znamená, že jsou naše, zelený jsou neutrální a červený jsou nepřátelský. Tak, ten za Adélou. Hurry! Tím pravým, a oni by se měli rozběhnout, jo. Wonderful. Paráda. Další. Sure. Jinak kdybyste měli nějaký tip, jak zvednout ty FPS, tak mi prosím vás řekněte. Já se to snažím nahrávat jako v HD, ale jako jak vidíte, trošku se to seká. Select the units using a left click or a selection box. No jo, já vím. And then send them on their way with a right click. Run! Tak běžíme. To je FPS. I've never seen a cat that big in all my life. They're attacking the workers. Do something! Ty kočka útočí na nějakýho. Fights and other important events are indicated by pulsating colored circles on the minimap. This way, you can see where something is happening right away. A left click on the minimap immediately positions the camera at the chosen location. I want a closer look at that cadaver. First, we should check and see how much damage the attack caused. Okay, then we'll join you. When you defeat an enemy, you receive a special resource. Its skull. Jo, dostáváme v normální hře dostáváme skilly, tady dostáváme skůly, tyhle ty lepky. You can use them to promote units to higher levels. Jo, můžu zvednout The takové higher the level. level to which you want to promote the unit, the more skulls it will cost. Že momentálně nemůžu, je to tady všechno zamčený. No, tak půjdem za tebou, Adélo. Jo, máme jít za ní, tak půjdem. Jak chceš. No tady. Jo, máme questovej hotovej. The main building was only lightly damaged. We should be able to repair it ourselves. Takže máme opravit hlavní budovu. I guess I'll go get the tools. We have people for that. Aha, tak the necessary resources can be found in the immediate area. It'd be best if you could keep an eye on the workers. Máme dohlížet na nějaký pracovníky. Tak pracovníci. Jo, máme tady pracovníky nějaký. Značíme. Takže si jednoho poslám. By harvesting berries, for example. Food is required to produce new units or to do research. Tak. Select your workers and use a right click to send them out to get berries. No, půjdeme na borůvky. No, tohle asi nebudou borůvky teda. Jako, se mi jako moc borůvky nezdá, tyhle ty keříčky tady. Takový. No. Zvláštní to ovoce. No, tak počkáme, až to trošku naberou. Tady potřebujeme. Kolik potřebujeme? 90, tak to bude za chvíli. A zrovna jim přišla nějaká zpráva, tak to necháme bejt. Jo, proč to trvá tak dlouho? Jo. Tady udělá nějakou složitou rovnici ten Bela, tak potřebujeme víc pracovníků. No, tak. If you need more workers, you can produce them in the town center. Select the town center and tell it to produce 3 workers. 3 další pracovníky. Si uděláme tak 1, 2, 3. Čekáme chvíli, než se nám udělají. Exactly. Jo, správně, já vím, že správně. Děkuju za uznání. Worker is ready for duty. Wonderful. Jo, to je dobrý, že jsi připravený na povinnost. Já mám teďko sluchátka, ale mám je tak divně daný, že vypadám, jak kdybych ovládal nějakýho robota. To je dost nepohodlný. No, tak to potřebujeme. We should split up and look for more resources. Z těch
Těhle. Resources can be found anywhere on the map. Stones and food sources are represented by white squares on the mini-map. Forests used for wood are shown in green. No, tak máme najít. Co máme najít? Kámen máme najít. Tak já vím, že kámen je tam nahoře, tak budeme tam poslat tyhle ty hrdiny jednoho tady z toho Warcraftem, nebo tyhle ty všechny tři. Když tady spěj. Půjdeme nahoru. Tady je takový otazníček. Jo, mám se tady podívat, tak já se sem podívám. No, jdete za mnou už konečně, kde jste? Jo, už běží. Tak, poběžte. A to tady těží čutry, víte o tom? No, tak. Jo, aha. Já musím ještě sem vejít kousek. Sure thing. So, there are a few stones left here. I'll send over a couple of workers. No, těžte. You can build stone quarries and foresters' lodges close to where resources are harvested to shorten the distance your workers have to travel. The workers will then bring the resources there instead of to the town center. These buildings also increase storage capacity. Once the available storage space has been used up, no further resources of that type can be harvested. Jo, takže máme postavit nějakou stone quarry. Česky nevím, co to znamená česky. Abychom ty pracovníky nehodili až dolů do toho centra, ale mohli být přímo tady. A sem to nosit a taky nám to zvedne jako maximální počet, který můžeme tamhle nahoře, tady mám zrovna 300 jako maximum, tak tady to o kousek zvedne, teďko nevím přesně o kolik. A tak tady nám pracovník jde stavět. Ostatní jdou těžit kámen, tak to by mělo být za chvíli hotový. A jedu. Well done. Once you finish building the quarry, you should see about building a forester's lodge. Tak, teď máme začít pro změnu stavit nějaký, česky se to překládá jako myslivna, myslím. Ne. Tak ji postavíme někde, kde ji postavíme, někde tady blízko, tady nemůžu. Tak podívám na dolů. Když to je hrozný, jak se to seká. Prosím vás, kdybyste věděli, jak ty FPSka nějak zvednout, aby to furt zůstalo v té HD kvalitě, tak mi prosím vás řekněte, jo. Tak, stavíme. No, jedu. Kde seš? Potvora, tady seš. No, běžím. Jste pomalý hrozný. To bych vám mezi tím mohl říkat, než to postaví. No, než já něco vymyslím, tak už to bude mít postavený. No tak teď už nemá cenu něco vymýšlet, to je jedno, tak já si možná na něco vzpomenu potom. Well done. No, tak co ty, mentále, co máme dělat teďko? No, výborný. No, super, že jo? Co máme dělat teď? Máme najít nějaký ty resursy. 300 od každého, Ježíši Kriste. Tak, vás 3 pošlem těžit dřevo. Jo, už máme dost. Tady ještě nějaký šutrů, taky máme dost, tak to taky těžit dřevo. Všichni pracovníci na dřevo, potřebujeme hodně dřeva. Jedu. Já vím, že ten tutoriál je asi nudnej trošku, ale ty mise už budou pak lepší. Samozřejmě pokud se nebudou takhle sekat. No, co bych vám ještě mohl povídat, teď máme chvíli času, možná. Tak třeba... Já nevím. Ne. Tak já vám nebudu povídat nic, tak si zatím můžete skočit pro něco. Já tady na vás budu čekat a zavolám vás, až budou hotoví tady ti pracovníci, to bude za chvíli.
Tak už jste tady? Pojďte sem, rychle. Jo, dobrý, jste tady všichni. I ty? Jo, dobrý. Tak, co ty, Adélo, co nám říkáš? No, tak... V podstatě, že máme už dost věcí na to, abychom upravili tady ty budovy. No, tak máme toho dost. Pošlem 2 tyhle, aby upravili tady ten town center. 2 z nich pošlem tady do té zadní budovy, do té chalupky, nebo co to je. No, česky se to překládá jako chalupa, no. Tak, v podstatě je to jako budova, kde bydlejí vojáci. Že jich můžu mít víc. Tak, za jak dlouho to budete mít do toho jíry? To. Tady tím to trvá, tak tady to prostě ještě tyhle 2. Mnoho. Když to ještě vystavit. Tady to. Jo, máme vystavit budovy. Tady. Taky. Tak. Exactly. Ty první díly budou takový nezáživnější, ale pak až se to trošku rozjede, až budu mít tu originální hru, oficiální, tak už to snad bude lepší. Jinak tu hru si asi objednám dneska už. Byste nemuseli moc dlouho čekat na další díly. Tak snad se to bude líbit. Well done. Máme hotovo. A animačka, doufám, že se nebude sekat. Bacha, je tam šavlozubej tygr. No, překládá jako Smilodona, tak v podstatě jedno je to samý. No, děkuji, zabec tam pracovníka, ty blbečku jeden. No, zabij ho! Pozor! No, pomstěte ho! Dobrý. A tohle ten chcípnul a jeho duše z něj takhle vyletí. A dostane se do nějaký taverny. Tamhle vzadu. A tam se ho můžeme oživit, jak nám ty komentář řekne. No, padnu. Když mám přístup k té taverny, tak ho můžu znova najmout, když mám dost těch věcí. No, tak si tě najmem zase zpátky, ne? Kolik stojíš? Docela dost stojíš, hele kamaráde. A štěstí, já jsem tu dostal nový ty suroviny, takže si to můžeme znova najmout. Tak si chvíli počkáme. Ten díl je hlavně očekání. Že já už možná vím, jaký tomu dám nadpis. Vy už ho určitě a já ještě ne, tak to. Zatím pošlem nějaký pracovníky, ať těžejí. Tohle máme, tak nějaký šutry, ať těžejí tady nahoře. A ty 2 zující pošlem na jídlo. Jinak nejlepší na jídlo podle mě nejsou tyhle ty sbírající ty. Ale tady, když za chvíli tady budeme někde, a tady se budeme moct postavit, přestaň žvanit ten mentál jeden. Tady si pak postavíme přístav, budeme muset rybařit. Tak, tady už máme oživenýho bélu. No, je, víš, věda je vyčerpávající, hodně. Jo, my jsme ještě neskončili, jo, ty Adélo 1. No, tak co máme dělat? Jo, máme si vzít nějaký lidi, aby nám pomohli. Before we can produce better combat units, we will first have to expand our settlement, so that we can do the necessary research. Takže to jsem trošku nepochopil, teď to, co říkal předtím, než budeme moct dělat nějaký jednotky lepší. No further units can be produced once the limit has been reached. Takže potřebujeme postavit nějaký tyhle asi ty chaloupky. Jo, 2 máme postavit tyhle klitič. Takže toho pošlem jinam. Pošlem tady toho dřevorubce, aby postavil tohle. Jednu. A tady tu postavíme. Můžeme ještě otáčet těma budovama, ale to teďko
Now you can use the mouse to rotate the building. Nemůžu předvíst, When you protože jsem release to the button, postavil. the building will remain in the last Já to než location sem shown. dojde ten ze zhora, tak tenhle ten už to dávno You won't postaví. be able to see whether or not you can No, actually place the building there until you release the shift Asi key. jo, to ne, o kousek to nestih. Rotating a building can shorten Hurá. travel distances and can sometimes allow buildings to be to placed in bylo hotovo. spots where the normal orientation wouldn't allow. Jo, mám Well postavit. done. You will have to develop Epoch 2 before you can research new buildings and more powerful units. Select the town center and then click the Jo, Epoch 2 takže button. máme upgradeovat tady to svoje centrum města na epochu 2, teď máme epochu 1. To uděláme. Abychom mohli stavět další budovy, nám říkal tam ten mentál. Tak. No, co bude? Jo, teď je zase čekání. A ráda, to jsem chtěl nejvíc na světě. Ne, teď jsem si vytrhnul sluchátka. A ráda. Já vypadám, jak kdybych ovládal nějakýho robota. Já mám ty sluchátka daný přesně v obrácení, než by měly být. Mám přes čelo ten, co má být nahoře na hlavě. Ty sluchátka mám za ušima. Mikrofon v kuse, abych nemusel držet ten, co do něj zpívají zpěváci. Vypadám, jak kdybych ovládal robota, když se na sebe podívám tady do skříně. No, tak. You have to develop skoro je. Epoch 2. A jedu již bum. A šup, hotovo. Hurá. Super. Máme epochu 2. A co jsme dostali teď? No, my jsme nedostali, tak moment. Tady máme někam nahoru jít. A animačka. Tak někam jdeme. Jdeme kam jdeme. Nějaký soše tady jdeme. To je za sochu tohleto. Vypadá jak nějaký bojovník ten. Yeah! Infantry units are produced by the barracks. In the course of the game, you will also get to erect buildings capable of producing other combat units. But for now, a barracks jo, is tak enough. mám postavit kasárny. Barracks. Tak jdem postavit kasárny. Tady jo. Tak jo, takhle se rotuje tou budovou, držím shift a otáčím myší, tak si ji narotujem třeba takhle, ping. Do tebe. No. Co jsem vám to říkal? Teď se zase vzpomenu. Jo, jak jsem říkal, že pro všechno mám vlastní jména, tak jsem ještě zapomněl říct ty jména těch národů. Oni v originále jsou to Severani, za ty hrajem teďko, pak jsou tam nějaký, ježiš, Dastries, jak se to překládá? Moment, chvíli. Počkejte. Tak, tady... Dejnonichu, prosím tě, nesklam mě, jo, teďko jdu na tvůj blog, tak se podíváme, jak se jmenují v češtině, tak. Tak. Jo, pouštní klán, samozřejmě. Tak. Děkuji, Dejnonichu. Jsem tady. Tak. A ty poslední jsou dračí... Ne, já jsem řekl blbost, že? Já jsem řekl pouštní klán, blbost, pouštní jezdci. A ty poslední jsou dračí klan. No a teď hrajeme za ty Severany, tak jak se je pomenu? Pomenujem si, že třeba neandrtálci to budou, tady Severani, oni taky trochu vypadají jako takový trpající. Tak, no, máme hotový. Tadyhle ty kasárny, co to řekne česky? Each unit is particularly effective in combat against a specific máme type of 4 enemy. For example, spearmeny. Spearmen are particularly effective in fighting animals. Spearmeni, oštěpaři to jsou. Now produce 4 4 máme spearmen. udělat. Česky to překládají nějak jako kopíníci. Nemám, co nemám? Dřevo! Oni potřebujou ten? Na oštěpy potřebujou dřevo. No, to je chyba. All selectable objects have their own Tak tooltip. pojďte těžit dřevo, vy tři, rychle, kde These je are ta základna. displayed above the minimap on the right whenever the mouse Tady points to that těžit object. dřevo, potřebujeme dřevo. Já už tam vlastně netěžím. Everything worth knowing about the object is shown there in point form.
If you select the object, detailed information on it will be displayed in the info window at the lower left. For example, its exact combat values. What's up? Tak to je jedno, já to v podstatě chápu, co nám chce říct, že mají určitý schopnosti, myslím. No, tak kde je to dřevo, už můžem? Ještě ne, kolik 80 dřeva, tak to posoutěžíte tady ty. No, pojďte těžit, potřebujeme dřevo. Dřevo, tady. A tady máme les a my ho nestěžíme, to by byl hřích. No. No, tak už. Jo, ještě každý ten specifický voják se tady nějakým způsobem cvičí. Já takhle pohnu kamerou, doufám, že se to dělá takhle. No, tak se hýbá kamerou. Sakra, já si vzpomenu, jak se primitivně pohne kamerou, jak se ta kamera rotuje. To je hrozný se mnou. Bude taky let's play tohleto jednou. No, prostě každá jednotka se tady v těch kasárnách se každý jinak cvičí, třeba ty bojovníci normální se sekerou se cvičí tady u toho barelu, že do něj kopou, a tady ti spearmeni se zrovna cvičí takhle. Vylezou tamhle na střechu. O něčem hodí svůj oštěp. Já bych to chtěl otočit, ale to si vzpomenout, jak se to dělá. Sakra. Jak se to... Co to je? To je jedno. To je zvláštní, to jsem ještě neviděl. Kriste, jak se rotuje s kamerou, taková primitivní věc. Já to do příštího dílu zjistím, pak vám to ukážu. Tady vidíte toho spearmana, možná uvidíte možná, jak se tady cvičí, tady vlastně zhora vyleze. Někam hodí oštěp. Jo, trefil se tady do cíle. Druhej taky. Tak. Dobrý, jsi dobrý. Vlastně dobrá. To je ženská. No. There must be a den close by where they raise mladý ty šavlozubci, jo? No, tak je musíme zabít, že jo? Nemůžete řešit mírovou dohodou s těma šavlozubákama. They are also particularly vulnerable to other units. While spearmen are particularly effective against animals or mounted, they are much less effective against infantry, and buildings. You can select all units of a certain type simply by double-clicking a single unit. The Army Controller on the left-hand side of the screen gives you a fast overview of all of your units. You can open or close the Army Controller using either the Tab key or by clicking the jak dlouho natáčím, tohle to nebude 20 minut, ty bláho. You see all your units, and when closed, only those units which are fighting or have nothing to do. Units or groups of units can be selected in the Army Controller by left-clicking them or drawing a selection box around them. Tak, fajn. No, tak já jsem zase tady, zjistil jsem nemilou zprávu, že už natáčíme 33 minut. A já bohužel ještě nemám ten rozšířený limit na YouTube, takže nemůžu natáčet videa další než 115 minut. Takže já to budu muset rozkouskovat asi na 3 části. To bude sranda teda, to vás potěším, už vím, no. Já se to pokusím pak zkompletovat, až dostanu ten limit větší, tak to snad už nebudeme časově omezení. Připomeňte mi od příště, abych si tady nastavoval budíka, jo? Jinak teď je 4:30 v pondělí odpoledne, abyste měli tak časový přehled, jak dlouho bude trvat, než to nahraju na ten YouTube. No a já už jsem to tady uložil na tomhle místě, tady mám save 1, tady můžeme smazat. Yes. Yes. Tak, máme to tady uložený. A já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Doufám, že se to líbilo dvojnásobně těm, pro který to natáčím. Mým kamarádům z blogu. No, máme najít hnízdo a to si necháme už na příště. Takže já se s váma prozatím loučím a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj.